krásné ráno, my akorát koukáme tady na vozíky, jak s nima padají s dětma, tak doufám, že takhle teda nespadneme s Lexou. Martin se tu válí, střih. Lexik se kouká na crash test. Tak já jsem vypustila ven psíky a chystám se vytřít a potom se půjdeme projít se psíkama a půjdeme rovnou k tomu i nakoupit. A Martin tady zrovna teď lebedí s Lexikem a já tady dělám rukou cenzuru. Taky by si se mohl oblékat. Tak víš, že přece jenom natáčím na ten YouTube. To není na RedTube? To není na RedTube, no. Teplou vodu, mlíko, dudu, lahvičku, pičíme, boty, roušku. Elojka má vybitý obojek, tak ještě vyměníme baterku, protože půjdeme kolem řeky, tak je tam pustíme rovnou vyběhat. A musím objednat nový, už tam žádný baterky nemáme. Tak už jsme u Ostravice, psíky dáme vyběhat, ale ještě počkáme, až Martin sjede dolů. Jak nic? Tohle jsou věci, co mě na kočárku prostě vadí. Tohle to mi to nosítko úplně jiný level. Ale zvládc to. Jsme došli k obchoďáku, Martin číhá a já jdu nakoupit. Tak jsme to všechno naskládali kolem Lexy, ten můj nákup, a razíme zase zpátky. Tak Pavlína už nemůže. My můžeme, samozřejmě, ale dali jsme si pauzu, protože tam jdou lidi před náma, tak abyste mohli ještě pustit psy, tak čekáme, až trošku odejdou dál. Tak jsme zase vypustili psíky, se šli hnedka napít, osvěžit a Martin už drandí. Arone. Arouši, nech ty kačenky a pojď zpátky. Ty zloboto. Tak jsem právě běžela domů, protože jsme si objednali pizzu, tak aby se místila. A už jdou moji pesani, to je nádherný pohled. Tak pojď sem, Eli, já tě sundám na chvilku košík, pojď sem. A budete hodný na sebe. Tak. A Envička dostane tyčku, Elojka a Arouš. Nesu nám talířky. A dáme si pizzu venku. Lexik už se vzbudil a snad bude ještě chvilku hodnej. Tady Martin na tom řeže dlažbu. A pizzu na popelnici, takový americký styl. Přesně, a mají rozkrájenou dobře. A máme tady tři loudící vlky. Teď ještě dávám Lexikovi. Tak,
Má tady ještě ze včerejška udělaný brambory s brokolicí. Pak jsme si říkali, půjdeme právě na tu procházku, tak abych nám musela rychle něco vařit. Je to bašta. Bole. Co kdybys takhle neflusal? No? Tak, objednala jsem Eloice ten nylonovej košík. Je tady sice dle obvodu a délky to odpovídá na bernskýho salašnickýho psa, ale budeme doufat, že jí to bude sedět. Stál mě 200 korun ten náhubek a myslím si, že bude fajné. A ještě musím objednat z Doctrace'u baterku náhradní do elektronického obojku. A ještě musím k tomu objednat náhradní takovou tu krytku, protože to už má Eloy taky takovou šílenou. A náhradní ten oboječek ještě objednám, kdyby se přetrhnul, protože už se nám jednou přetrhnul, tak ho objednám raději taky. Tak, jdem na to. Objednáme jeden tkaný řemen. Ten dáme do košíčku. Tak, a pak potřebujeme... Já bych objednala dvě. Objednáme dvě baterky. Tak a potom ještě dáme do košíčku jedny šroubečky. A ještě jedno víčko od té krabičky, protože to už má takový hodně ošoupaný. Tak a máme tady celou objednávečku. Jdem to objednat. Zvolíme si platbu. Kartou. Takhle. A přijede nám Pepelko Gays. Ta si jedno může Pepelko, je to stejně. Hodné na sebe buďte. Tak, ještě Arouš se přivítá. Tak a přiveze nám náš nový kočár, Envičko. Bože můj. Už ho valí mého tyrkysáka pěstitelský. Ty jsi mi přivezl jahody? Ty jsi mi přivezl jahody? Dík. Uklidněte se. Dárek pro Sašenky. Prokousne ti to. Teď je to prázdný. Aha, já myslela, že to máš plný. Tak, tohle je ten náš starý zelený. A tady máme nový tyrkysový. To odpružení je super, má to mnohem víc ty řidítka. A je to užší. Tak jsme tady udělali Lexikovi ještě přesní dávku z... Mám jsem to vysypala. Z jahůdek a z jablíček. Co nám přivezl tady pan strýček. Zamávej. A ještě jdeme dělat štrůdlík. Tak, štrůdlíky máme hotový. Udělala jsem takhle 4 nožky. No a půjdeme s psíkama na večerní čurání. Máme 7 večer. Tak, já jsem právě dokončila video, který vy jste vlastně viděli včera, tož bylo video ze středy a ze čtvrtka. A připravila jsem si tady věci, Lexi se vždycky v noci jednou zbudí, tak tady má připravený potom mlíčko, abych mu ho ohřála. Nastavím ještě myčku a trošku to tu poklidím, pomeju zbytek, tu se mi nevešel do myčky a půjdu spát. By se měla čpat, tak se všem stává. Dobrou noc. Já vám
přeji dobré ráno. Ještě jsem to tady zase nepoklidila. Před chvilkou jsme vstali. A jdu tam dát do trouby kačenu. Samozřejmě jsem koupila vodňanskou kachnu na podporu našeho pana premiéra. A potom se budeme nasnídat. A kačena se peče. A ty jsi to nepodcukroval? Ne, no. Podcukrováno. Jo, určitě. No a tady z míčí Elojka začala hárat. Ona už teda hárá pár dní, ale ona to vždycky rozjede jenom tak na půlku. Pak zas přestane. No a teď už i kape. Já jsem jí dala kalhotky, já vím, že někdo to neuznává, že ten pes by se měl čistit sám. Ale vzhledem k tomu, jak tady všude leze po gauči a tak a že máme Lexu, tak tady nechci mít všude prostě krev. Takže má kaťátka a ona s tom doma strčí čumáček a jí se může očistit, viď? Že jo? No. Nedali jsme jí košíček, má důvěru. A já jdu akorát s plastama a s papírem do kontejneru. Tak, ještě tam dám Lexikovi máslo, má tam bramburky s kedlutínkou a necháme to tak 15-20 minut podusit a budeme mít obídek. Ještě odklopíme rovnou kachnu. Martin už se prací a necháme ji ještě na poslední půl hodinku odklopenou. Ježiši, a už je Lexa. A přidáme tomu grády. Tak. A jdem za Sašenkou. Širu máme hotovou. Rozporcovat. Nandat na talíř. Zbudil se nám tady mladý pán. Viď? Tak mu jdu dát ten můj výtvor. Už se na něj těší, viď? No, a už ti to sní. Tady baštěj. Snaží se baštit. Takže jsem si říkala, že bychom mohli jít na procházku. Původně jsem chtěla jít teda na výlet, ale ono není moc hezky, tak asi se půjdeme jenom projít, ne někam daleko. No a říkala jsem si, že bychom mohli natočit intro. Já jsem kdysi intro měla a teď už ho nemám, jak jste si mohli všimnout. No a říkala jsem si, že bychom se k tomu mohla zase zpátky vrátit a mít intro. No a co myslíte? Máš mě radost, chceš jo? Jo? Určitě. Určitě. No a Martin právě říkal, Martine, že jo, že intro bude jako cool. Radši nic neříká. Co myslíš, že ho využiju jako kameramana? Aaron, koukám, že čumí na sebe v televizi. A stojí nohama na podložce. Aha, promiň, já jsem nevěděl. Takže jak vidíte, tak se trošku honí mraky, ale když už jsme se teda rozhodli vypravit, tak jdeme. Nechte kočičku. Ale půjdeme jenom kousek, protože to vypadá, že bude pršet, no a intro teda natočím někdy jindy, no ale v příštím videu bude. Pojď. Jinak zase ještě jedeme se starým kočárkem, protože v tom novým nám chybí takzvaný miminkovník. Což je prostě taková vystýlka pro ty miminka, který ještě neseděj a ten nám přijde v pondělí. Takže potom ten vozíček pořádně otestujeme za kolobkou a určitě natočíme video, jak jedem se psem a vozíkem a tím vším. Myslím si, že to bude sranda a možná toho Lexu i vyklopíme. Tak, bude hlídat strýček Martin. Já tam nemám rozstříhaný video. Tady se koukají na masku. Jste sladěný do modra. Tady mám Marťu, ten si tu připravuje špekáčky na grill. A já udělám Sašence přesní dávku. Paníčku, můžem tě poprosit o špekáček? Každýmu do pusy? Ne. Já bych si dal. Já taky chci. Nemám. Tak, my se akorát s Lexikem koupeme. Víš? Máme půl sedmé, vařím večeři
No a Martin je akorát s psíkama na zahradě a dělá nám ještě takový prodloužení právě za tu koloběžku k tomu kočárku. A to bude do tohohle vlogu všechno. Já vám moc krát děkuju za zhlédnutí a uvidíme se zase někdy. Pa, pa, pa.